Ahoj, zdraví Zazi. Píseň je jeden z nejlepších lidských vynálezů. Může ti zlepšit náladu, motivovat, udělat atmosféru a taky si můžeš svoji vlastní písničku napsat, vyrobit a dát do světa. Tohle je jediný kanál v češtině, který tě to naučí od začátku až do konce. Začalo to celý tak, že mě Bára oslovila na mém Instagramu, jestli bych jí v GarageBandu nenaučil. GarageBand má totiž jednu velkou výhodu. Je zdarma na všech zařízeních od Apple a je česky. Takže jestli máš Mac, iPhone nebo iPad, máš tím pádem i GarageBand, protože si ho zdarma stáneš v App Storeu. A jestli tě baví dělat hudbu, jsi na správném místě. Proto odebírej, lajkuj a napiš do komentu, jak ti to jde. Nebo mi dej vědět, co by se rád dozvěděl nebo ráda dozvěděla. Jestliže jsem v minulém díle označil bicí jako páteř, pak se dnes podíváme na další část pohybového aparátu. Tentokrát půjde o kosti, díky kterým otočíš hlavou, o klouby, který umožní pohyb končetin. Prostě osmičky, neboli loops. Jestliže si někdy hrál z gramce, tak stačí, když už na desce přelepíš drážky a tím se bude určitá část přehrávat pořád dokola. A v digitálním světě může se smyčkama pracovat ještě mnohem líp. Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si na kolenou si zuby svý brousíš dál. Dělí tě míle od vlka bílé roušek. Tvoje svědomí nutí, abys jen utíkal. To jsem ti neříkal a to ti řeknu, až tam budeme mít stop. Tadyhle máš přeškrtnutý reprák. Že jo, chceš, to chápu. Když tu stopu máš označenou a dáš M, tak se to a S-ko znamená solo. Yep. Tadyhle to znamená, že posloucháš vstup a ještě by tam měla být značka pro záznam, že do té stopy budeš chtít točit. A to se musí zobrazit tady záhlaví stopy. To je ono, aktivace záznamu. Jo. Takže teď tam ještě u té stopy... Ještě jako něco nahraješ, jo? Ne, jde o to, jenom co na té stopě všechno můžeš vidět, co se s ní všechno dá dělat. Tohle označíš, tak to znamená, že do té stopy, vlastně když dáš teď rekord, takže do ní nahráváš. A teď tady máš takhle smyčky. No. Když je to takovejhle symbol, tak to je, že tam právě můžeš měnit různé vlastnosti, paterny a tak. No, ještě by tady někde měly být jako symbol not a možná, že se to dá i dá se to vyfiltrovat, jasně. No, takže smyčky drummeru, teď třeba nechce, protože drummer tady používáme a teď tady máš a to jsou všechny smyčky po MIDI. A to ty nevíš, co to jsou MIDI, nebo víš, co to jsou MIDI? Ty to víš. Takže tam pak můžeš měnit, v těch MIDech můžeš měnit různý. To tady vůbec nepoužiju, ale je to krásný. Když tam je symbol té modré barvy, tak to znamená, že to jsou audio smyčky. To znamená, ty když máš písničku 80 BPM, tak by si měla hledat něco, co má taky 80 BPM. Takže když dáš tady třeba bicí, všechny bicí, tam vůbec není napsáno, kolik to má BPM, ale ono se to tam dá někde zobrazit. Počkej, to už jsem u toho byl. Tady někde v předvolbách smyčky a tady zobrazit původní tempo a tóninu. Paráda. No, takže teď, když si to tady srovnáš podle tempa, tak tady jsou všechny smyčky, které jsou blízko tomu našemu tempu. Protože když to budeš mít moc pomalý, tak ono, jak to roztahuje tu smyčku, tak to kurví zvuk stejně jako když to... Takže je dobrý jako hledat v podobných tempech. Klasicky se perkuse typicky se přidávají do druhé sloky nebo do druhé části sloky. Tady takhle označím druhou část. Takhle, jasně. To a teďkon zkusím si, co mi do toho bude sedět. No třeba, prostě, shakery, tam určitě něco takového dáme. Shaker nějaký. Shaker dáme. No jasně, to jste, hele, to úplně, ten je úplně jasný. Jo. Krásný. A není to až pozdě? Že klidně by mohl být ten shaker už i v mezihře. Tak jo. Třeba je to blbost. Počkej, já musím zase tady posunout. Tak. Akorát tady je symbol komba kytarovýho. Protože jsem to dal do blbý stopy. To nevadí. No to právě vadí, protože člověk takhle udělá, protože to máš zkreslený přes nějaký aparát kytarovej. Jo, takhle. Protože to tam je navolený a já jsem to do toho dal, takže přes to bude hrát. Dá. Uděláš prostě novou stopu, obyčejnou zvukovou stopu. A jenom to tam přesuneš, no. Okay. Tak, výborně. A napíšu, že to je z Hacker.
tadyhle, když klikneš pravým, tak si můžeš změnit symbol, dáš perkuse, tak tady najdeš hacker, tady nějaký vejce, tak super. A víme, že to je Shakira. Flex je, že můžeš tady dělat s tím různý kejkle v rámci toho rytmu. Jo, což už je pro nás zbytečně komplikované. Což teďko je komplikace, ale jako je dobrý to vidět, že s tím můžeš jako tady různě dělat. Víš, že s tím můžeš jako, ale to fakt na to teďko jako dlabu. No, to je zbytečný, to bych teďka vůbec. Tohle může dělat Lada Toberman. GarageBandu. A zde můžeš omezit na tóninu. No právě, a to je přesně ono. To znamená, když já to omezím, tak už by se to nemělo, pokud já tady udělám transpozici, tak by se s tím nemělo nic dít. Jo, a nic se nestalo. A když to tam nedám, tak já nevím. Tak se taky nic nestane. Já tomu nerozumím. Ty to máš ty lidi naučit, ty vole. Já to naučím, ale já jsem si to včera zkoušel, že jo, klasicky, ale... No, ale u některých těch smyček, třeba když tam máš basu, tak ti to změní takhle s transpozicí i ladění toho tónu, což by teď se jako dít nemělo a neděje se to, ale nevím, kde se to nastavuje. Když to dáš u těch bicích? To je jiný styl, to je bubeník automaticky. No a u těch smyček ty to právě můžeš doladit. Pusím oktávu dolů. Jo. Jasně. Takže tady to jako valí. No. A můžeš ho natáhnout i přes tu sloku? Jo, a to je dobrý dotaz, no. Tadyhle máš takhle symbol. Jenom to takhle roztáhneš. Tadyhle máš symbol téhletý věci. V ten moment jenom táhneš a máš z toho smyčku. Chápu. Tak, teď pojedu dál. Nádhera. Furt tam shakeruje. A mám dokonce pocit, že když se třeba rozhodneš tadyhle, že ho nechceš na tu chvilku, tak bys měla... Myslím, že to je Command T. Jasně, on to rozřízne. Šup s ním pryč a na chvilku. Proč ne? Zatím to tak nevypadá, ale za pár dílů bude hit hotový. Nová epizoda již příští pondělí. V ní ti ukážu, jak se nahrává virtuální nástroj. Zatím klikni do popisku a dej si hotovou verzi písničky do svého playlistu. Nebo si stáhni celý projekt v GarageBandu, ať zjistíš, co je v písni schováno za poklady. Odebírej kanál a napiš, jak ti to v GarageBandu jde a taky, co se chceš dozvědět. Čau.